Milé čtenářky a čtenáři, blíží se Černý pátek a my na něj kromě slev připravili i dvě novinky, aby těm, kteří od nás mají úplně všechno, nebylo líto, že si nemají čím udělat radost. První novinkou bude překvapení pro druhé pololetí tohoto roku. Více informací se můžete dozvědět v samostatném videu s odhalením. A jelikož v tomto čase tradičně vydáváme díla Tonyho Sandovala, druhou novinkou je jeho autorský komiks Tisíce bouří. Ten vypráví příběh lisy, osamělé dívky, která ráda prozkoumává přírodu a sbírá zvláštní kosti a kamínky. Ostatní ji považují za podivínku nebo dokonce za čarodějnici a vyhýbají se jí. Jednoho dne lisa objeví zvláštní strom, který jí umožní vstoupit do paralelního světa, kde se ocitne uprostřed démonické invaze a musí zachránit ty, kteří ji dříve odsuzovali. Příběh se odehrává ve stejném vesmíru jako Vodní had, první kniha Tonyho Sandovala, kterou jsme u nás vydali. Tony Sandoval se narodil v Mexiku, ale již mnoho let žije v Paříži a své komiksy vydává ve francouzštině, angličtině a španělštině. Je známý pro své snové surrealistické příběhy, kombinující prvky fantasy a hororu s emotivním vyprávěním a ani tenhle komiks není výjimkou. Výrazná kresba potrhuje atmosféru příběhu zabývajícího se osamělostí, přátelstvím a odvahou. Kniha vychází na Černý pátek, to je 29. listopadu, společně s překvapením pro druhé pololetí letošního roku. A pokud se chcete dozvědět více informací nejen o Tisíci bouřích, ale i o dalších komiksech, které vydáváme, navštivte naše webové stránky.